No, ty jsi usmyslela, že budeme hrát loutkové divadlo. Ale pak jsme zjistili, že nemáme loutky. A ty jsi začala hrozně vyvádět, že ty jsi chtěla hrát loutkové divadlo. A jak to, že nemáme loutky? Ale že jsme s rodiči nakonec všechno vyrobili. Protože to byl jediný způsob, jak je uklidnit. Ale stejně jsme se s ním tak krásně zahráli. Loutky jsou prostě super. No,